Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska točím z babičiného telefonu nového, konkrétně z Huawei. Máme tady opuštěný bunkr, má víc megabajtů, to je můj telefon trošku, tady ho vytáhnu. Redmi, takový to je můj telefon, nemám víc megabajtů, protože je prostě špatný, vybral jsem si špatný na natáčení, takže jestli budem chtít občas babičiného telefonu, budu natáčet videa, takže jdeme na to. Tak, děcko už tam leze. A jo. Koukej na mě. To je. Hezký závěr, no. Hezký natočeno. Tak, máme tam bunkr. Babička tam něco dělá, takže nebudem řečit cenzura. Nebudem za ně říkat, co teď dělá. A jdeme se podívat, no. Takže tak. No to vypadá. Teďka jsme na pojem, tam je Karvina směr. Takže takové. Ty jo. Já nevím, jestli nemůže se tam, ha. Dobrý, tam by mi to podkouzlo a vojáci by mi chytali. Hehehe, zapast. Tak, elektrika, pozor. Ale něco jo. A počkat. Zkusím. Ty jo. Já nevím. Zkusím dát na mobil a uvidíme. Koukněte se sami. Lidi. Není dobře, nejde to. Nejde, dobře. Taková. Já mám s pivocem asi. Já co je tady toto. Halo. Tady pojď. Ne, nevím si. Shit. Tady je fakt opuštěná budova. Já už jsem tam byl. Pojď se mnou. Dobře, no. Tady jdeme jako, no a blokujeme auta už. A já jsem se mu omluvil, chápeš to, že už. Že mu je pustil, že nebyl hodně metr. A to se taky všiml, že koukujeme auta. Já jsem kuň, jo? No, že jdeme lovit magnet, to jako poklad, to... No, teda, už ani nevidím. Vyloč. My tam dojedeme. Je 9.53 a zase bok. Jedem, rychle. Jdeme, tady nikoho nebudeme blokovat. Jedem. Jako to asi vypadá, když blokujeme dálnici. D1, jak... To bude lajku, to je čurák. Na pošavu. Možná bude mít víc lajků, než já. Máš dost, když tím házím. Možná, ale víc lajků, jak mi tatík na mě hodil větev, tak to asi. Cože? Na mě tatík hodil větev. To bylo před rokem, ve velké pomy, hodil na dědu, na dětskou větev, to jste možná viděli. No a on to natočil a víš, kolik to dostal lajku? No. Přišlo takové, takové pěkné pro Ale jsou to tady. Jo, jedno, to je úplně jedno.